Čau, tady tady je Michal, vítám vás u 15. dílu mých povedených replayů, nebo ukázkých povedených replayů. Tentokrát mám těch replayů připravených 9, pokud se nepletu, tak jo. No, jinak jak vidíte, tak mám nový tank. Včera jsem si tady koupil STRV S1. Mám tam teda tohleto vybavení, takovou posádku. Takovou mám první perk vyježděný, no. Vidíte, že s ním mám už 7 bitev a měl se schválně mrknout už tak na statistiky, tak nevěkejte se tady, že nevidíte pinky, to tím, že teďka opravdu ne YouTube, že to moc dobře nejde. No, taky mě vlastně něco píše, zjistím vám 71% winrate. A když se podíváme, no, tak kolik mám třeba už na markách? 10% za těch 7 bitev, OK. 10x tolik a už tam je první mark. Tak schválně, jestli budeme na 70 bitvách první mark. Se páme třeba na Škorpiona, tak tím už máme, kolik to tam je, 106 bitev. A no, to jenom se vidět, tak těžký to marknout. 5%. OK. Tak jo, no a říkám tady těch replayů připravených 9, takže doufám, že se vám budou líbit a 8 nebo 9 jich je nějak tak, no a můžeme jít asi na to tak jo, čili u prvního replaye zatím. Čus. Tak jo, první replay, tahle bitva se odehrává 5.2. ve 2 hodiny odpoledne. Se včetně se Zekrem, Zekir má IS-3, já přece 4, jsme na bitvě doli. Tak jo, no, jejich 54 je celkem slušná. No. No asi nejlepší Zekir, asika. Máme o 500 HPček víc, náš tým. No. Tak jako celkem slušný. My se tam někdy rozhodli, že pojedeme pod kopec a uvidíme, jak to dopadne. Třeba, když to řepuje, tak to i vyhráme. Ale tady ta bitva bude o tom, že když je jedna osmička ve výtkové bitvě a foko, tak to prostě nejde. Konkrétně mluvím o tom našem Maurbrecherovi, 24 000 bitev 600 venko, no, tady jsem bohužel nestihl toho baťáka, a za kterým tam ránu poslal, tak baťák už to dostal. Martina vystřelená, taky říkal, že to je ta M12. A jsem si říkal, no, zkusím to tam jak šutru a uvidím, co tam bude. A jsem si někdo otravil na Messengeru, člověk nemá chvíli klid. Tak jsem se ptal, co ta 49 má za dělo, tak mi říkal, že houfnici, já tady vidí ISO. A jsem si říkal, hele, 29 nebo ISUNA. A jsem si říkal, hele, Artuna svítí, za tu svini. Tam ji klikám, jako ať. Dobrý, Artuna dole. Genetiker vystřelenej. Naštěstí jenom za 13, ale i tak mi dal ten stun. A říkal jsem si, no, ISUNA. Už mě solí ze zadu. 54 mezi ti přijala, 29 je mrtvá. Je z dvojka, říkám, děkuji, že tam zádu je z dvojka. Jak je ta ISUNA? A víte, Maurbrecher už je AFK. Já se můžeme podívat, tam prostě stojí, no. A říkám, zakrvé tím pokraje, že zkusím před ujet na kopec a vidím, že už letí ta ISO, tak jsem si říkal, pojeď. Tady bohužel jsem si myslel, že mám rozbitou věž, takže jsem si říkal, kde je ta věž. A nechápu, kam ta střela šla. A jsem trefil ten šutr, nevím, takhle za kilo zabil. A říkal jsem si, no, nech toho, neotravuj, už mi jde. Si říkal, dobrý, 54 zajíždí a říkal, že letně pokryje, že zkusím projet na kopec. Každou chvíli, no, už. Ale když jste říkal, že tam pojede podívat taky, že jede KV trojka, no tak. On si říkal, no. Uvidíme, jak to dopadne, co, tady ještě HPček hodně, jako. Ještě, furt ta bitva není pořádně rozhodnutá. Víš, je dobře, že už mají dole tu artilu, to bylo potřeba. To by nás tady šlo na tom kopce a říkal jsem si, no, tady nejedu, na mě můžou ty terečka. Co tu slučko? On si říkal, hele, Lorka, bude vidět,
Já s tím mám na ní depresi, jak jsem si říkal, no, bude vidět, nebude vidět. Jsem si říkal, no, počkám se na tu lorku. Když mi s tím říkal, že můžu na toho patriota. Bohužel mě treknul ten blbec. Tak ale naštěstí už mám docela rychlý opravy, tak to šlo relativně dobře. A lorka se zrozsvítila, no tak. Lorka, tady bohužel baťák, no. Jel mě tam. A ještě skočil blbě dolů, no. A já jsem si říkal, pojď, píkni tam s tou lorkou, ještě jdou tam píkni. No, takže jo, píknu tam, tak jsem si říkal, hele, 49. Cvičko, taky mě říká, co otočím, že tam už jsou tanky, ale jsem si říkal, že zkusím ještě tu 49, bohužel zajel za barák, tak jsem to vzdál. Za chvilku to vzdám, tak už jsem to vzdál. Defender není vidět, jako on by byl vidět, ale není. A, no. Tady jsem si říkal, no tak jako především kam tady mám najet, jo. Taky už mám jenom 500 HPček, já taky. Takže ti běž, tady máme IS-3 na holdown, naše mě cinká. A jsem si říkal, aha, tady je holdown. A tady jsem cinkl ISO do boku. Nechápu, jak z 250 pene. A jsem si říkal, bacha, 54. Nevidíš, než nejde, nevidíš. A on ještě si stříl potýkává trojce, tak. A jsem si říkal, ne, zaky ty z mě tam běl, mohl dostat. A i tak dostal. No, já už mám 13 damage. A mě díky ty lorce. Tak jsem si říkal, hele, zaky nech je vyjet, ať tady káve trojka, jenom že blbec. Dostal trik zrovna tam, kde jsem to nepotřeboval. No a nakonec to ještě rozhodnu, že se ještě něco nastřílim. A dej, cinknul jsem ho. Nevím pořád někam to střela šla, tak jsem se rychle stahoval. Artina zafungovala, tak jsem si říkal, ISO, no. Dobrý, vystřelil. Tak to jí dostal. A říkal jsem takový, bacha, druhý ISO a Defender. Jeď do prdele. Už to nestih. Bohužel, jak naramoval to ISO, tak se detraknul a už neměl opravit. Tak já jsem si to ISO dodělal. A 49 mezi tím střílí našeho AFK Maurbrechera. Víte Maurbrecher, že jo? Tak jsme to tady vyhráli tuhle bitvu. Defender. Defender měl štěstí cinká. Že se to jenko 38 000 bitev, OK. Nejbe vidět, že prostě Defender a 34 se klidně můžou měřit. Bohužel měl víc APček, takže mě rozstříjel. A i větší alfu. A jsem si říkal, pojď ještě jednu. To se mi povedlo. A... konec. Ustříhal mě, ale říkám, kdybych měl víc zápeček, tak jsem toho Defendera zabil. Kdybych měl o... on by mě vlastně na začátku netrefil, co je tam trefil, ta Isuna třeba. Tak jsem toho Defendera zabil. No, už jsem si tady na ty tanky počkal. No tak mám dobré chvíli prostě mrtvý. No tak z mé strany 3000 damage. 1000 od Syncanon, 400 nějaký assist. 4300 venko za tuhle bitvu. Byla to naše první bitva ten den. Pak jsme jich ještě odehráli dalších 8 a celkem se mi dařilo. Měl jsem z toho nějakých... kolik? Nějakých možná 1400 venko. 15, takže jako celkem se mi dařilo. No. A... zase u dalšího replaye zatím. Čus. Tak jo. Druhý replay, ta aby to zase odehrává 12.2. ve 22.47 má 29. Jsem na mapě Malinovka, no, jsem na topu a
To bude bitva o tom, hlavně to potom bude vidět v těch závěrečných tabulkách, jak jsme ten nepřátelský tým totálně rozdrtili. Tak jo. No, čili já jsem se hnedka, když jsem viděl, že jsou dvě artiny, tak jsem se hnedka rozhodl, že pojedu na kopec, protože stát tady u báze je plně blbost, no na kopci mám krásný Helldown. No. Jak. Týmové tak nějak vyrovnaný, my máme dobrý to HTčko, oni KV3, ale teďka nakonec to tam vyhrajeme. A zároveň to, no nebudu ještě předesílat, co se tady v té bitvě stane, ale to všechno uvidíte. Já bych chtěl upozornit na naší IS2. Traktor a nějaký číslo zatím, nevím, co tam má, no 24 000 bitev, 1300 venko a uvidíte. Nebudu ještě říkat proč, ale dneska všechno uvidíte, jak vidíte, tak taky se do toho, že pojede na kopec, no. Nakonec tam budeme sami dva na tom kopci. Teď si říkám, mám se zastavit, že to mě ta T50 spotná, když ne, ona nám tak ten Cromwell určitě co jde na to spotovací. Já jsem si ještě zajel tady ještě jako za strom, prostě aby bylo od něj co nejdál, aby mě nenasvítil, ale on je Cromwell mrtvý, takže. Teda každou chvíli bude mrtvý. Takže to je 67. jde spotovat dolů pod kopec, teďka je v té vesnici. On jede směrem k bázi podél vody, na kopec vidím, že jede mlíko, SU 100Y a Leopard, že tam zatím jsou. 67. úspěšně spotuje. Spotla to kolem báze, takže víme, že tam je KV1 nažhor. Rozsvítil Artinu, což bylo nutný. On si říká, tak teďka již zničí Artinu. Tak to je dobrý. Tady IS2 už tam kliká, jakože se tam přemíří všichni a povinně střílet. Když je kill Arty, tak mu to samozřejmě potvrzuju, protože to je důležitý. Tak mě to zabít z Artinu a naše M44 zapracovala a tu Artinu úspěšně zničila. Můžeme se pana toho hráče. Kde pak je M44? Červený hráč. OK. 1000 bitev, 100 venko. Dobře. A tady jsem si říkal, ty KV3, oni tyjo, tu jsou na bázi, tady jsem si říkal, jestli to nemám náhodou otočit a jít bránit bázi, ale viděl jsem, kolik tam těch našich tanků je, no tak. Takže navíc máme ještě furt naživu dvě Artiny, tak jsem to nakonec se rozhodl, že půjdu pokračovat, že jsem se dostal až sem. Víte, že jedu hmotnou rychlostí 18 km hodině, no. A nakonec jsem se tam rozhodl, že tady budu pokračovat prostě nahoru na kopec. Když už jsem se sem dostal, tak ten svůj výstup je dokončil. Vidíte, jsme tady s IS2 sami dva, za námi se vehementně plouží VZ, to tady už se spotil Leopard, který má 162 APče, tak jsem si říkal, no pojď sem, kámo. Takže první kill Leoparda. Jak říkal, na náma se pomáčku plouží to VZ, to červený. No. Káme trojka nám mezi tím vyzabíjí, pomáčku vyzabíjí bázi, ještě tam přijel Štuk a Sučko. No tak jako. Pak jsem si říkal, že tam mám ještě radši otočit na tu bázi. A jít bránit báze, Bobiško a jít bránit skeply. Když to by neměli. Ale přece jenom, tak jsem si říkal, hele, SU 100Y, ale tu zničí to je S2 určitě. To má na ránu taky, že jo. A tady je to AMX, tak jsem si říkal, o, papír, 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 pojď sem, kámo. 329. Kolik to má alfu? ISO taky úspěšně střílí. 320, takže to jsem dal průměrný damage krásně. KV1 mě cinká z báze. Když on se potom přesunul k tomu kostelu, nebo co to je prostě, no. Že IS2 úspěšně ničí to AMXO. A my vyhráme 8-7, tak jsem si říkal, no tak teďka mi to každou chvíli pošle Artyra, taky že jo. Protože samozřejmě ten stan vyléčil, nechtěl jsem být ve stanu. A říkal jsem si, že to musíme zkusit pušnout, přece jenom tady byla akorát ta KV1 náš horn. Slučko je u báze, ty heaviny taky, takže by tady ani nic být moc nemuselo. Taky, že nakonec nebude. Tak jo. Úspěšně jdeme. No, už jsem rozsvítila ta KV1, zvolený a takhle tady stál, nechápu proč, proč na ten kopec taky. A 331, krásný jak damage. O 10 sice jenom, ale i taky, to se počítá, jsem si říkal. Kámo. Ještě jednu ránu, pojď. A druhý kill.
KV1. Ten reálný to ani pravda, jak nebyl tak špatný. KV1, 22 tisíc bytů, 1000 VM. S tím VM je o tom stejně jako já. Každý mám taky o 20 tisíc bitev mý, takže nebyl úplně nejlepší, ale taky už neměl dost tak špatný staty. 1000 VM, to je evropský průměr. A tady svítí na žhod na bázi. Tak jsem si říkal, pojď, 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 pojď. A kill. A kill na Žorna. Celou dobu stál na bázi, tak jako co mohl čekat. Mezitím nás veze to úspěšně dojelo. Ale jsem si říkal, hej, Arcka svítí, spotu jsem i já, tak jsem zkusil snapshot, bohužel to nevyšlo, tak. Kdo zničí? Je dvojka. Ale něm poslal pozvánku do chatu, no tak samozřejmě, bijáky, neberte to. Vidíme krásně ten jeho nick, Traktor 1230. A já jsem si říkal, ojko, ty vole, pojď ještě jednu ránu chci, mám 1500 damage. Pojď ještě jednu ránu, a 1300 venko z této bitvy. Ne, venko 1800. Já mu vidím, já koukám na to efficiency. Tady píšu, že díky za bijáky, že mám oba dva plný HPčka, a že pokládal jsem s tím, že bychom měli chcípnout. Ty jsi Čech, no tak jo. Vím, že někoho ten nick může zmátnout. Říká, doufal jsem, že si stihnu dát ještě ránu, to už tady bohužel nestihnu, že tady z mé strany 15 damage, 160 cinka, no to jsem tu cinkl, jo, tu KV jedničku, no, 97 nějaký assist, no, 18 venko z této bitvy, další bijáky do sbírky, myslím, že 29 jsou to třetí bijáky, který jsem dostal, no, já jsem si říkal, slušná bitva, a kámoš včetně, nově získaný. Nakonec to ojko zabiješka a bej trošku rychlejší, tak jsem si možná ještě tu ránu dál, no. Nevím. Tak jo, třetí replay, tahle by to asi odehrávalo, tak je to 12.2. jako ten předchozí a odehrálo se 23.00, takže vlastně to hnedka následuje po té bitvě na Malinovce, jak jsem si dělal ty bijáky a nějak jsem to nadělal na hraní 20, takže jsem si dal s ní další bitvu. Tentokrát jsme na mapě Doly, v osmičkovém matchmakingu. No. Máme dobrou 34 jedničku. Oni jo, co je koma nejlepšího. Tu Artinu, to slučko. Sedmičkový. A jo, tam ještě, jak to bude, no. No. Tým docela vyrovnaný, když se podíváte. Oni tam mají víc červených hráčů. No a rozhodl jsem se, že pojedu na střed, sice jsou dvě artiny, ale pravo moc nejezdím, tam to moc neznám, no. Tak jsem si říkal, tady to zkusím trošku postřelat, sice za začátku si moc damage nedám, ale pak na konci to ženu, takže možná na začátku ten byl takový trošku nezáživný, ale nemějte se, potom v druhé části hry si ten damage už dám. Nepřítel už přišel u Lighta, hodně červenýho Lighta. Na to kámo, že máš 7000 bitev, tak máš 400 venko, no ty jsi asi propa, jo. A tak jsem si říkal, no ty co tady? To Pantera, no tam ty heaviny, nevím. Nechtěl jsem je moc dostat od ty Artiny. Jejich Light a Metko mezi tím projeli na ostrov. Na naši stranu a já jsem si říkal, hele, co tady zkusit? Já jsem si říkal, co ten Panther, tak jsem tady zkusil trošku sidescrap. A jsem viděl KV4 a už mě to poslal Artina, ale jak jsem tu KV4 trefil, ale bohužel jenom do toho, do věže, takže jsem ho cinkl a zároveň jsem zjistil, že tam vzadu stojí Challenger. No tak. A řadně naštěstí cinkl, že se dostanu od té Artiny. Na 400. Já jsem si říkal, no co zkusit, a zkusit to ty grapé. Zkusit sidecraft na druhou stranu a zkusit ty grapé. Bohužel to neprošlo, mohlo to tam jako projít teoreticky. Možná jsem měl mířit rovnou na ten poklop, nevím no. Já jsem si říkal, no pojď, vystřel. Tak s tím SMkem tady úspěšně držíme ten střed. Proti jejich třem heavinám, my jsme tady dva.
je s dvojkou máme na kopci, no a jsem si říkal. No a druhá Artinka mě tak úspěšně poslala a zabrala mě na biječe. Ty Artiny prostě. Že mám furt zatím 0 damage, 77 asi, jsem si říkal, tyhle to bude hra, tady rozgrýfujou Artiny, já se nezahraju. Bohužel jsem z toho zamířil ten poklop, tak Tiger Pass zdechnul, ale aspoň jsem měl z něj assist. 500. No a jsem jenom čekal na to, až si budu moct opravit nabíječ, že přece jenom nabíjet 12 vteřin se mi nechtělo. No, teď jsem si hnedka opravil nabíječe. Říkal jsem si, ty jo, tam je někde ta KV4. Jako by to zatím, takhle pomaličku jsme to začínali otáčet, ale ještě to nebylo úplně vyhraný, ještě ta KV4. Jako, a tady jsem si říkal, hele, mlíko, to je ten papír, tak sem pojď kámo, do tebe se aspoň ten damage dáme. Tak za 309. První rána. Jsem si říkal, no pojď sem, druhá rána, za 309. Tady tu ranou jsem poškodil, jsem si tady poznamenal munici a zranil nabíječe. Takový ty dva kritičáky. No a už máme 600 damage a tam jsem si říkal, co taká V4. Píkne nebo nepíkne, čekal jsem tam na poklop, bohužel. Nevěděl, no tak. A jako furt jsem věděl, že se asi mířejí ty Artiny. Furt jsem tak nějak počítal s tím, kdy to sem zase přilítne. Až já nevím, jak se zatím objíždí, tak jsem si říkal, no, vidím, že ta KV4 je vzadu, tak já sem přijedu. A tady je ten Challenger. A už na mě čumí. A tu ránu dostal. Za 3 kila. Taky jsem ho mohl dát za víc. Na to, že to má alfu 320. Hrozně často s tím střílem po 300. A KV4 do boku, no tak nemá šanci cinknout. A já jsem si říkal, hele, dáme si do něj ještě jednu ránu? Mohli bychom, co? Už máme 12 damage. Já jsem si říkal, hele, zabiju si KV4. Bohužel to stihl stočit, takže to spadlo do pásu. Obě dvě Artiny se do mě vycákly, z toho jedna za 4 kila. Takže já mám jenom 95 HPček, no. A já jsem si všiml, hele, tygr. Bohužel jsem ho nestih. Jesemko bylo rychlejší. Druhá jedna Artina má zase nabito a už by střelila, naštěstí mě netrefila, tak to už by byla moje smrt. A pravděpodobně bych tady ten replay tím pádem nezahrnul. Já jsem si říkal, hele, to mě něco dlužím. Chci podřít, než jsem na ní chtěl zamířit. Jsem tady klikal, jako, že je ta druhá Artina. Já jsem si říkal, hele, STAčko. Baťák vzadu. Baťák je vidět, ale... Bohužel, tak jsem si říkal, ty ona mě vidí. Tak jsem rychle couvák mě netrefí. To je samozřejmě má na ránu to málo. A to mě trefil STAčko, naštěstí jenom dodělal, takže mě cinkl, to byla moje záchrana, tak jsem si dělal samozřejmě netka opravil. No vlastně ještě ne, teď jsem se opravil, potom co jsem ho trefil, nechápu, jak ta rána mohla spadnout, po mě to mělo trefit. Tak jsem si říkal, pojď sem kámo. Tak jsem si do něj ještě tu ránu dal, za 286, taky pod damage, VKčko mezi tím jede pro Artinu. A už jenom, že je ta Artina ten baťák. Jsem si říkal, zkusím toho baťáka. Tam tak divně točí tou věží. Taky, že to dostal. Za 334. Takže zase aspoň trošku nějaký na damage, takže... A ty už bohužel nestihnu. Takže VKáčko si dal píčosovou medaili. Já mám 18 damage z této bitvy. 17. Tak jo, další replay, tahle bitva se zase dohrává toho 19. února ve 22.35, následuje hnedka po té bitvě s tím Patriotem na té Malinovce, co jste viděli v minulý replay. Tentokrát jsem si tady za GV Pantera, už jsem tím asi měsíc nehrál, tak jsem to zase chtěl protáhnout z garáže. Máme tady ta mapu Redshire, osmičkový matchmakingu.
Oni tam dostali lepší tým. Máme tu červenou, máme to červený mlíko, no. Ach jo. A jo, kvůli vášní matchmaking to byl, no. Tak jo. Že to je trošku tak nějak štloval. Ale mířil jsem si do hradu. No spíš k hradu. Čekal jsem, no, kde, jestli, to nešel jsem tam střílet do hradu, nebo jestli tady mám si počkat nějakou tu heavy, no, jestli se spotne. Jo, udělal naše veze, to nemá asi úplně nejlepší posádku, že zatím nic nespot. A už spotl. Jumbíčko. A jumbíčko ujíždí. No, to není dobrý. Jsem zkusil vystřelit, bohužel couhnul, takže... No, vlastně to dopadlo do kopce ještě před něj. Tam mám povedl hádačku, co ty byla, tak jsem teďka střílel, tak tam to nepůjde, tam je vlastně ta vzducholoď. Roztříská, že jsem už střílet potom nepůjde, tak se tady musím užít ještě. Tak se zkouším to jumpíčko, jestli bude. Protože se do něj by to mohla být docela slušně pěkná rána. Tak jsem to zkusil poslat. Bohužel ten kopec byl docela naprd, koukám, že druhá hráč měl ten samý úmysl. Tak, tady je tygr. Tak. Neměrte to, že jo, tygr. Tygr P. Topka. Tak proč ho trošku je potrápit, že jo. Za 237, dva kritičáky, ani jeden z nich nebyl detrak. OK. Já jsem si říkal, hele, plečka. A jo, tam je Dicker Max. No, ten Dicker tam tak, to ten tam tak pěkně je. Pff, za 500 pade. 48 000 bitev, 800 venko, no tak tomu 47% winrate. No podle mě ani nedošlo, co se stalo. Ten si říkal, a mám dobrou hru, můžu jít až na další, podle mě. Tak tady plečka. Zkoušel jsem tam, kde nemá ten přestaný pancíř, ještě mi takhle krásně natočil, běž, tak. A tady je tygr. Tak, možná, že zkusíme tygra. Je to lákavější cíl, než nějaký metko. A tygr. A ten strom mě, ten strom mě tam hrozně iritoval. Tak jsem ho zkusil poslat. Už to strefilo ten shooter ze strany, než to bylo jenom za 75. A jak to mohl trefit ten shooter? A jo. Vím, že tady. Takže já bych pomaličku průser. Prototyp, KV2, no, tak jsem si říkal, no, prototyp a mezi smahla ta druhá artina. Tak jsem si říkal, že se počká na tu KV2, jestli se rozsvítí. A rozsvítí. 300 HP, pojď. Za 179 a 200 asist, OK. Teď tam svítí milion TDček. No, jestli 100 přijela plná, už není plná, už vůbec není plná. Tak jsem vás zkusil poslat. Pff, za 21 prostě, on má 46 HP, čeká mu na 21. Má dobrá komedie. No. A už mezi mnou a jejich týmem stojí jenom Lorka, BZT a Škorpion. A Lorka se mi zdá, že teďka nabíjí, takže nic moc příjemného. A tady je ten Tigran, tak jsem si říkal, že jsem ho chcípnul, tak ať mám aspoň nějaký damage. A mám 1000 damage zatím. Ale co je chytráce venko, ještě aspoň jednu dvě rány by to chtělo. Pořádný za 200. No jo, už jako pojď s něho jiný plány. Kopec měl bohužel jiný plány. Co říkal, no ty s tím tigrem, ty mě tam hrozně provokuješ.
Krásk. Tygr P dole za 224. No, teď už máme skoro 15 venko, teď už to je lepší bitva trošku. A jsem si říkal, hele, co to ňambíčko, tyjo, ten je na začátku jak trigroval, vyprásil jsem kvůli němu dvě rány. No já vím, že tady jede 85. Plná 85, pozor na to, plná 85. Škoda, kdyby to nepřelítlo, jak jsem ho jí trefil. Šance na to byla, celá slušná. Jeho kouká přední kolečko, jak jsem bohužel už zajel. No, jako, provokoval mě tam, provokoval. Tady zkouší nějaký side scrap. OK. Tak jsem si říkal, dám ti splash, když mi jde. Za 104. Proč by ne? A už máme stavený statistiky a ty bitvy, to už je slušný. A bitva 10-10, ještě furt to není vyhraný. Čiže furt, že je to její jumpíčko, který je docela dobrý. A tu 25 je byl taky docela slušný dostat. Pak už to bude jednoduchý. Když se rozsvítilo to jumpíčko, 25, jsem věděl, že má málo HPček a že tam je nějak podezřelé dlouho, tak jsem si říkal, že to musím vypnout, bohužel orka byla rychlejší. Druhá arty, já myslím, že zničila to jumpíčko, a tak teďka už to je vyhraný. A ty už takhle mají šanci, jako jídle hráči. Nemají. To není to Čech? Není to Čech, to znamená, že zbyl tajpák. Viděl červenou bílou, tak jsem si říkal. 85. Člověk, který mě provokuje, už asi dvě minuty. Letí, letí. Za 201 a 120 asi, neberte to. Zase dá možná mohlo vypnout tu artinu, no to je jedno. Hej, tip, jak nechtějí tanky dokážou couvat rychleji, když jsem dopředu. To je docela vtipný. Víš, švédský střeva. Jako nikdo nemůže trefit, ten nejlepší. A pak je tu Goro. Promiňte. Za 265, kámo. A 85 asist. GVčko jsem bohužel nestihl, takže bitva 15-10, 2500 venko, 18, skoro 1900 nastříleno, slušná bitva. Tak čo já si myslím, že můžeme jít asi na další replay, já nevím, co bych tak k tomu dál ještě řekl. No, 400 nějaký stun assist, dva killy, Tigrape a Dickermaxe, který šel za full, to bylo pěkný ta rána. Tak jo, no, čili můžeme jít asi na další replay, tak jo, čili z dalšího replay zatím. No, dalšího replay zatím. Ahoj. Tak jo, čtvrtý replay, tahle bitva se odehrává 19. února v 11 hodin večer. Mám Patriota, jsem na Malinovce, šestkový matchmakingu. Vždycky potěší, bohužel je teda jedna artina, bez té artiny by to bylo samozřejmě lepší, ale v této by to po mě moc střílet nebude. Tak no, když se páme na rozložení týmu, tak dost červených hráčů máme, oni tam taky, hlavně tady to je 29 a Tigr, ale tam mají dobrýho typa. No, máme zase dobrou 44 a Jivna. Jivna není moc dobrý tank. No, já jsem se rozhodl, že pojedu na kopec, klasika prostě. Jak jinak. To se zase těším, až to už budou HDčku ty mapy. Má to přijít teďka v březnu, no tak. No to docela zvědavý, to jsem koukal jak na videa na screenshoty, jak tam má jenovka nejpás, tak špatně stromy začnou vypadat konečně jako stromy, ne jako klacky obalený papírovýma hovnama, no. Konečně to vypadá trošku normálně, no. To zkusil na blinda to ojko. Už to stejně netrefilo, potom to bude ve výsledku vidět. No. A jdu úspěšně jako pet, jo.
No, když se podíváte, tak třeba Panther, tam přede mnou zase takový náskok oproti mě nemá, jo. Co nahrá ten Patriot fakt jak metko. Dokonce toho Patriota dotahuju. Tak, oni už mezi tím ztratili Taipa. Třeba dobrý o Taipa, no. 17 000 bitev, 1000 VM, 1100, no. Tak, ztratili to Oiko na bázi, co kempilo. Říkal jsem si, no, oni páně budou zakempený v tom lesíku, tak co tam je děje, maximálně může být možná ten Tigr bude na kopci. Teoreticky ta 112 by tam mohla být. Já jsem zkoušel, jestli bude vidět to vede, to bohužel není vidět. Jesko je mimo render, tady už je mě vidět, ale měl jsem depresi, tak tam tak zkusil nenápadně poslat. Reload 5 vteřin, necelých 6, no. Ono 5,94 to nabíjí. Takže vlastně tady to posádka z 34. Takže bijáci. No. Pak co tam ještě mám? Bezpečný ukládání, myslím, mám snapshoty, jo. Na něco to mám za posádku přesně. Prostě už doježdím třetí perk. Tak. To bylo málo. Véze to? Zásah? Ani mě nerozsvítil. Když se celkem divím, ale... EZ. No a Tigrou se nám pomaličku přijíždí na kopec, 112 tady je, no. Přesně jak jsem říkal. A ten náš mezi tím dostává, už mám 800 HPček míň. No. Tak se je možná nahoru, no. Já jsem zůstal tady a říkal jsem si, no, ta 112 si jede pro toho Pantera. A úspěšně ho jako krájí, to co s ním nepáře. Tak, na vanu a ta 213. Tak to má vlastně Alfut, jo. Má... 51, vypínám Tigra. Tak nás bude podívat. Ne, to není 230, to je... To ne. Teď jsem on cinkl tu 112, 240 to má Alfut, ty krása. Tak to, jako těch 213 to bylo docela slušný poddemič. Zase jsem cinkl 112, tady to ani nemohlo popravdě projít. 290 to mám backpackery na damage. Huh, jak se to na něj sesypalo na chudáka. To musel být hrozně naštvaný. To musel být hrozně smutný. Bohužel mě teďka nestihnul. No, 112, 50 000 bitev, 13 venko. Nezahrál to moc chytře, by tady zůstal se na tím ridgem, bylo by těžší ho zničit. No tady sám si jsem na tom kopci. Říká, kdyby tady zůstal stát na tím ridgem, tak bylo mohlo těžší zničit. Takhle jak se najel, tak vlastně ukázal tu, ten podvoz, který je slabý u té 112 a... No, to, no. Tak jsem si tady sjel dolů, říkal jsem si, že tady zkusím trošku pošéfovat to, lejta. Už po případně to IS, co se tam někde bude. Nechtěl jsem je dolů přímo z toho kopce, že mě nasvítili z toho lesa. Jako přece jsem od nich trošku, před nima trošku krytej. Tady je ten ridge, jo, tady je ten ridge, takže nechtěl jsem jim moc se zjistit z toho kopce, jestli jsem se zůstal stát na bázi. A tady je Taipík. Taipík se snaží ujet, Taip neujede. Hm, říkal jsem, že tak neujede. Taip 62, modový hráč. Hm, 36 000 bitev, 1700 VM konecových, OK. Prostě Patriot, no, že už máme 14 damage. 14 venko, to je pěkný. A tady 29. Tak jsem si jenom tak byl, aby mě náhodou nespotl a... Dokonce s detrakem. Další. Tak. 307 assist, ani nevím, kdo mu střelil. Možná to ISO naše? No, může na něj vidět jako, že možná bylo to ISO. No, ten Tigr tam možná byl. Ty 300. No a už máme 200. 26 venko. A říkal jsem si, kde je to ISO, ty, ale moje někde tady. Tak, kde je? Svítím. Jsem si říkal, že bude něco určitě kempit na bázi. No, tam je 85, tam mě asi rozsvítil. Tam už svítí i to ISO, který je dole u vody už pomalu. No samozřejmě, že to mě to pošle ta artina, popitelně.
Proto jsem netrefil tu 85, musím mít další kill. A aspoň nějaký asi z něho. A že by to už je v podstatě vyhraná. Od nás už je jenom ty dobrý plus 29. No. Říkal jsem si, že bych si možná ještě docela rád jednu tu ránu dal. To stačí, Ale se mi myslíš? povedlo. A docela slušně jen damage 265. Tady jsem si říkal, bude pixel shot. Artyom bohužel vidět není, tak ale to ISO. Jsem tak divně motá. Cinkl jsem ho, škoda. Nechápu si to jak, ale cinkl. Tak za 289 dostal ještě, to je taky pěkný damage už. A bude kill? Nebude kill, hodil jsem tam krtka, no. Takže z mé strany teda 3900 venko. Už co to děje? 2800 nastříleno. 600 nějaký assist. Dostal jsem tam jedině damage od Artiny. Za 178, no. Já si myslím, že to nebyla zase tak špatná bitva, tak jo, takže můžeme jít na další replay, tak jo, či u dalšího replay zatím. Čus. Tak jo. Předposlední replay tohohle dílu. Dlouho jsem nehrál se Škorpionem, tak jsem si řekl, že ho zase vytáhnu. Prohlasoval jsem si mapu Charkov. Devítky, sedmičky tu jsou, takže jsem nějak na středu. No, říkal jsem si Charkov, ty vole, nemůžu dostat nějakou otevřenější mapu. No, ještě navíc se ke všemu se dvěma Artinama, se třema dokonce. No, prostě nic moc dobrýho. No, říkal jsem si, že teda pojedu doprava. A zkusit to tady nějak na Já na tom prostranství, co je tady za tím barákem přímo přede mnou, tak tam zkusím trošku potankovat. No, a uvidíme, jak to dopadne. A jejich škorpion už svítí. Jsem se na tady k té haudě, říkal jsem si, že teď počkám třeba, aby tam něco přejíždělo. Nevím, co tady čeká se mnou. Ach, bohužel tam nic nepřejíždělo, jak jsem si říkal, že tady zkusím pojádat tu IS-2, jak vypadá a... Vypadá celkem zajímavě, ne? Za 512. Slušnej roll. Na to, že to má ofu 490 a IS-2 je mrtvá. Ten si moc nezahrál. Tak jo, KV4. KV4 se pomaličku sune. A tady je ty kdo pěkně bokem. Za 505, kámo ty roli. Už druhý na 9. Já tím naše Artina už chcípla úspěšně. Když se na nic podíváte, kde? Na to. A 447 do KH4. A když se pátek, kde ta Artina chcípa na tom G9 v tom průjezdu, tak jako nechápu, co tam chtěl dělat. 460, bože, jsem dostal už od Tigra, no, už o mě věděl. Aj. Wafle, o, spotlá wafle, tak dostala. 487, už bohužel damage, na damage nedávám, teď už dávám spíš pod damage. No, že už máme 2-4 na stří, ano. Na 17 venk a ty bytujče, tak kdybychom je chcípli, tak by mě to už moc nevadilo. Já vím, že KV4 je na ránu. Cink na vanu, KV4, prostě dement, podíváte se. 5000 bitev, 215 venk, 46% winrate. Jo. Tak toho první cink je na ránu. 427 HPček, to musím dát. Druhý cink. Tady tím jsem spotoval Artinu. Takže už jsem dvakrát cinkl dementní KV4. Dementní KV4 s dementním člověkem vevnitř. Tak ho tam naštěstí zabil někdo jiný. Ale jsem si říkal, co ten prototyp?
Takže mezi tím stojí 54. Jsem si říkal, no po ten ty hajzla sice už jsem na ránu, ale to tebe se ještě tu ránu dám. 443. Taký pod damage. Škorpion, no. Já jsem si říkal, hele, tady je to STIčko. Který úspěšně likviduje naše tanky, tak ale je můj. Za 360 kg STIčka. Neberte to. No, takže furt máme o 13 zápajíček, ty jo, to není moc. Byl jsem tak na polechtání z plošem od Artiny. No čokoliv, vlastně stačí, by do mě něco narazilo a jsem mrtvej. Artina, no. Bohužel není vidět. Druhá Artina. A zabahu mě 54 ze zadu. Ajka, sledujte, co udělá náš tým. Prvním adeptem je Tiger 2. Pan Tiger 2. Polák, 9000 bitev, 300 venko, 47% winrate. Tak sledujte, co bude dělat náš Tiger 2. Sidescrapy proti nohy hitovaný 50-40. Well played, pane Tiger 2. Dalším adeptem je naše VZ 121 FT. Podíváme se na něj. 13 000 bitev, 565% venk, 565 venko, 48% winrate, Němec. Zase. Proti nahitovaný 50-40, myslíš, že jej cinkne? OK. Je z dvojka. Ten už je trošku lepší, 2000 bitev, 800, 1881 venko, Polák. Nalepíš se na sovětský metko, ale nevím, co si jako myslí, na dnesko ještě ještě o dva týry vyšší. VZ to? To je náš profesionální řidič. Má tady ulici širokou jak kráva. A musí narazit do toho jednoho sloupku, co tam je. Jeden sloupek tam je a on na ní prostě narazí. No jo. A tady přijde naše hrdina Artina, která už ho konečně vypíná. Protože nebej ty Artiny, ty lorky. Tak jsme to ještě prohráli, ta 54 by se ještě dala kolobanovku tímhle tím stylem, ty vole. No, to se naštěstí nepovedlo. Takže bitva skončila 15-9, já mám 3-2 nastříleno. 3-4 venko, 700 nějaké assist, no. No, klikná ukázka, to byl panečku tým, co? Tak jo, no a či můžeme jít asi na další replay, tak jo, či u dalšího replay zatím. Čus. Tak jo, a poslední replay tohohle dílu, který se, jo, co to je? Který se odehrává na mapě Himmelsdorf dne 25. února, je čtvrt na 7 večer, v osmičkovém matchmakingu. Tak tenhle replay bude ukázkou toho, že RNGčko je ženská, když má ženská, která má krámy. Chvilku vám přeje a pak se na vás vysere. A tohle bude krásná ukázka toho, jak to vypadá. Rině i je 6 prosím v pomoc, můžeme se na ně podívat. 33 000 bitev, 566 venko, 46% winrate. Klasický hráč je 6. Ještě jsem nepotkal nikoho, kdo by měl 1000 venko. A měl by i je 6. No. Zvedl jsem se teda půjdu do uličky, kam jinam. A co víte, co se bude dít? Takže spotuju, 32 a léva. Rozstřeluju si auto. To auto by mohli zničit. No ta zrušit, až přijdou ty hádné mapy, to si říká, jsem jistý, že se tam chutí ten bordel. Mám tě. Já mám, aha, já mám fixní kameru, no. A že teda první ráno dostu desítky do vany. Ta 440, pěkný roll. Tam je vidět ten průstřel na ty 110.
Léve 477, mám alfu 400. To je to už je druhý na damage. To desítka za 449. A já úspěšně cinkám. Sajsko je 532, 378. Ono mě háčkem dal za 320. OK. Side skrepícího dostal za 408. Kámo, tohle se fakt neside skrepí. A tomu asi nedochází. 32, 398, kámo. Takhle se neside skrepí, měl by se to trošku jít naučit. Aha, side skrepící, no. Není špatný člověk. 32, kde je? 32, 32. Za 400 do... Čeho to bylo? Teď není to jedno. A jde jak pořád cinkám prostě. 34. 471, další krásný na damage. Vybírám 110. OK. Oho, mě dal za 5. Nemusel trefit dělo nebo já nevím co. Já jsem si říkal, bude ta 32 vidět. Bohužel ne, tak léve píkuje. Ale že má výdrž, co? Tady mě mám pomalu trefil vlastní ty dělo, naše vlastní oho. Plně tady ta střela mohla projít, svítilo to zeleně. Pak jsem si říkal, že přejdu k té další haldě. Je někdo mě na damage, ta 32. Pak jsem si říkal, no to neprobiju. A tohle probiju, takže druhý kill. Sice jenom za 180, ale to je jedno. Dal jsem si do ní skoro 1500 damage, do té 32. Jsem si říkal, hele, co tady? Tady je šestka, no. Je šestka, je kaput. A tady nastává to, že se RNGčko na mě vysere. Něco mu zase přelejí to přes nos a sledujte, co se bude dít. Oho, krásně bokem celý. Já tam hodím krtka. Jo, jo, hodil jsem tam krtka. No, jako si říkal, pojď píkni. Nebuď zle, já píkni. Tak jako vyjíždí, no. Bude vidět půlka tanku. Já trefím kolečko, ani detrak nedám, ani damage nedám. Mějte tam projíždějí další tanky. BZ-ta. A jsem si říkal, jako co to... No jo. Ale to ještě není všechno, to... To byly teprve jenom dvě rány. Ještě vůbec není všechno. Ještě sledujte, co se bude dít dál. V ulici jsou furt ještě dva tanky. No, a teď tam ta docela slušně pušuje Defender. A je šestka z druhé strany jako. Tady je DLV z 900 HPčka a ho se za chvilku rozjede taky. Léve, střela prostě zmizí. Já jsem ho podstřelil, teď nevím, ale prostě jako úplně se to mohlo trefit a projít. Tady jede oho se 120 hápkama. Vzhledem k tomu, že mi to nic nezahlásilo a co jí zaměřoval, když byl na tom ohu, tak to byla ghost show jak prase. Díky tomu jsem dostal za další 200. Bounce do boku té mrňavý věže, čím mě to stalo dalších 280 HPček. A možná bych ji chcípnul, kdyby ho nezabila naše 92 toho. A tady levé. Já jsem si říkal, yes, já jsem probil léve do zadku do věže, jo. Aspoň něco, no, za 392, že z mý strany teda 4200 nastříleno, skoro 8008, to je pěkný. Skoro 4000 nacinkáno, 36 nějaký asist.
Hodně povedená bitva. A mohl jsem mít daleko, daleko víc, kámo. Mohl jsem mít přes pětku. Přes 5000 mohl mít, kdybych tady ty rány na konci neodcinkal. Tak jsem mohl mít přes pětku. Skoro možná nějakých 8. Přes 8000 by jsem určitě měl. No to určitě by jsem měl přes 8000, by jsem možná měl 9000 méně 8 prostě. Mohl jsem mít prostě bitvu, kde jsem mohl nastříhat na 9000 méně 8, ale prostě ne. Protože jsem asi pět rán nesmyslných prostě, to byl nesmysl, tyho, co se teďka dělo. No prostě RNGčka je ženská. No, kdo vidí tady to, tak mě to musí věřit taky, takže. No, takže to byl ta poslední replay, tak jo, já děkuju za schytí. Doufám, že se vám tady ty bitvy líbily. Pokud tam se pojďte to dát hodnotit, rád se našel noc přečtu. No a uvidíme se zase u dalšího dílu, kde bude ukázat jim další mi povedený replay, tak radši u dalšího dílu zatím. Ahoj! Tak jo, a už teda vážně závěrečný replay, ano já vím, říkal jsem už minule, že to bude závěrečný, ale pořídil jsem si to střevo, tohle je první bitva s ním a docela se mi podle mě povedla, takže jsem se rozhodl, že vám ji ukážu, takže tahle ta bitva se ta odehrává 25. února 21.20 večer, tak jo, a já si můžu i podívat, jak se mi dařilo první bitvu se střevem, s tím tankem, tak jo, takže já to pouštím a no, tým je relativně vyrovnaný. Když oni mají toho jednoho modrýho víc, tak ale co? Klesky na spodku jsme 4 Češi. No. Tak jo. No, máme teda tady mapu Pouští řeka. Čistý osmičkový matchmaking. Tak. Co jí si přál první bitvu, že jo? Takže to tady nemám v topu, tu posádku, to jste viděli na začátku někde v garáži, tak. Ale i tak je to už nabíjí 8,80 a dotahuje nějaký necelý 2 vteřiny, nějaký myslím 1,90, což je hodně pěkný a přesnost 0,29, no. V podstatě musíte trefit všechno. To už je pak rukama, když netrefíte, no. Ale i to se občas stává. Tak, já jsem se tady rozjel doprava. A tak jsem si tady zkusím tu dunu, která je zhruba na té pětkové lajně, tam je to zkusím trošku kempit. No. A uvidíme, jak to dopadne. Tak jo. Nebo ne na pětkovou lajnu. Kecám, no. Tak jsem tady, no. No, už se pomaličku spotuju heviny, 50 stovka je nahoře. Já jsem si říkal, bude tady něco? Kdy tady něco mohlo být, ne? Třeba ty metka. Nebo nějaký to terečko. Dokud jsem tady čekal s binem, ale bohužel jsem nic neviděl, jak jsem si říkal. No, no. To jsem se zkusil mrknout, tam dole na ty heviny, tam je třeba káva čtyřka. Tak co budeš vidět? Já chvilku mě asi bude trvat, než si zvyknu na to X-ko. Na to přepínání. Tak, tak tady jsem si říkal, hele KV4, tak za 414 má to alfu 390. Víte, že tady nevozím skoro žádný goldy. Nejsou plně potřeba. To 300 pene. Tak. Vypínám KV4, první kill. S tímhle tím tankem je KV4. OK. Dáme si, kdo to byl. O, 26 000 bitev, 800 venko. Nevím. Tady. Tygr. Myslím, že jsem mojí trefil toho tygra a probil. A jsem ho teda potom dodělalo. A tam svítí jejich střevo. Jsem už rozsvítil, ten tam asi nemá moc dobrou posádku. Já teda taky ne, ale... A jsem rozstřelil barák. Jsem si říkal, tak co, zapnem vino a cinkl jsem ho.
Tak jo. Trefil jsem prostě ty pásy, co tam jsou. 375, to už bylo co od damage. Ale vypínám střevo. A vidíte, mám 12 damage, 2 killy, a pořád jenom teprve 900 venka, tyjo, tady s tím střevem musíte docela zahrát, tady jste měli aspoň zelený nebo žlutý staty. Což teda jako... Nevím, no. A tady furt jsou ty heaviny, tady ještě furt je hodně HPček. Zírka, já se tady najdu na ten rich, na ty šutry. A uvidíme. No to je tam barák, tak jsem si říkal, tady najdu úplně přímo na tu hranu, tam jsem chtěl zkusit toho léva. Bohužel to léva není moc vidět, tak ale tady je vidět. 50 nebo IS 6, no tak samozřejmě, že beru to, co má menší pancíř, IS 6. Za 312 to bylo celkem velký pod damage, o 80, na to je to má říkám alfu 390. 399, no, už byla lepší rána. Chudák tady úplně zmatený. A vypínám červenou IS 6. Vidíte, další hráč, co má IS 6, 3400 venko. Prostě říká, já jsem ještě nenarazil na dobrýho hráče, který by měl IS 6. Tady se mi to bohužel zhouplo, takže jsem toho léva netrefil. A kale. To jsem se mu netrefil, že ujel. Já si říkal, co to 50 stovka. Takže za chvilku jsem se zasek na tom okraji. Taky je to možný v této hře. No, takže tam máme už 2000 damage. Už tam máme 1900 venko, což už je lepší. Máme 3 killy. Vlastně všechno, co jsem hitnul, tak jsem zabil. No. Já si myslím, že... A to se ještě nějaký damage dáme. Ještě furt je plná červená ISU 152, který je teda hodně špatný. 26 000 bitev, 300 venko. Hodně byl asi nějaký prohráč tohleto. No tak. Co říká, ta ISA určitě bude někde nahoře, ještě nesvítí vůbec. Tak, to si říká, že bude někde nahoře, bohužel naši kepu, jo, že vůbec není jistota, že se že do té doby najdem. A našli jsme ho, takže hezky do X-ka. Jedna rána 429. Jdu se ještě vystřelit? Mohl bych, co? Střílím? A až tam ta střela doletí, tak... Patriot mě ho zabije. Říkám, až tam ta střela doletěla, tak byl mrtvý z toho vysunu. No nic, takže to už byl ta vážně poslední replay, takže si to shrneme, takže... Nastřílel jsem 2500, 300 nějaký spot. Venko z této bitvy 2500, skoro 2600. No, ale ztratil jsem ani jedno HPčko, já si myslím, že na to, že to byla moje první bitva s tím střelem, docela slušný, ne? Tak jo, no a já vám teda děkuji za shrnutí, doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud vám zapomeňte ho hodnotit, rád si vaše hodnocení i přečtu, doufám, že se vám líbily ty bitvy, no a zase někdy u dalšího dílu, kde budu ukazovat nějaký povedený bitvy zatím. Ahoj.